to ale jinak jako musí stát přesně, jo. My si vždycky zavoláme, ještě budeme potřebovat, jo. Jak to vychází? Ještě no, můžeš točit takto od víc, ostřejš. Tady nemá moc rezervy, radši ostřejš. Já jsem říkal Renatě, ať jde do pryč. Já jsem jí říkal. Čakím, ja? Ne, to sú hraďa!
šulat. Co se stalo? To je. Jo, nový hlavu. No, nový hlavu. Ne. No? Je to dobrý. Je to dobrý. Ohlý šroubu nebo ohlá konzola? Ještě sem. Jo. Můžeme